Slavnost Rudého práva je už tradičním vyvrcholením dne tisku, rozhlasu a televize. Letos přišlo do Parku kultury a oddechu Julia Fučíka na 70 tisíc Pražanů. Kolektivu Rudého práva návštěvníky pozdravil šéfredaktor Miroslav Moc. Ve svém projevu hovořil o vývoji vnitřní situace, zejména nyní v předvolebním období. Naší povinností je dělat všechno, abychom především ve sdělovacích prostředcích pomáhali prosazovat tužby naší společnosti po míru a štěstí. A této cestě dáme také svůj hlas ve volbách. Sportovní část slavnosti vyvrcholila 17. ročníkem běhu Rudého práva. Mezi 60 startujícími byli závodníci zvučných jmen ze 13 zemí. Ihned po startu 7200 metrů dlouhého závodu v pěkném prostředí Stromovky se vytvořila čelná skupina, v níž byli Finové Viren s číslem 3 a loňský vítěz Tuominen číslo 21, dále Belgičan Relans, Mexičan Perez, Tunisan Gamudi, Šašmurin ze Sovětského svazu a řada dalších, mezi nimi i náš Pěnkava. V závěrečném finiši byli nejúspěšnější oba Finové Viren a Tuominen. Třetí doběhl Šašmurin, náš Pěnkava byl jedenáctý. Loňský první a letos druhý Tuominen, vítěz Viren. Učňové závodu ČKD Praha ve Vysočanech zahájili nový školní rok. Na své slavnosti přivítali i člena předsednictva Ústředního výboru komunistické strany Československa a vedoucího tajemníka městského výboru KSČ v Praze inženýra Antonína Kapka. V sále závodu elektrotechnika se pak učňové seznámili se současnými úkoly. Pátý pětiletý plán předpokládá pro ČKD vzrůst výroby o 40%. Zvládnutí tohoto úkolu bude velkou měrou záviset také na aktivním zapojení učňů do kolektivu vysočanských a smíchovských kováků. Antonín Kapek pak popřál učňům, aby splnili očekávání, která do nich vkládají rodiče, aby se stali dobrými odborníky a důstojnými příslušníky naší socialistické společnosti. Budoucnost je ve vašich rukou, řekl, a bude taková, jakou ji sami vytvoříte. Na závěr slavnosti zahájení učňovského školního roku byly nejlepším z nich předány hodinky a diplomy. Výstavba jihomoravských trubkáren a tažíren ve Veselí nad Moravou byla zahájena teprve v lednu 1961, a to na základě směrnic Ústředního výboru komunistické strany Československa a vlády o rozvoji národního hospodářství. V ryze zemědělském kraji Moravského Slovácka vyrostl závod, který se stává jedním z nejmodernějších hutních podniků ve střední Evropě. Na jedné z linek vyrobí za směnu až 15 tun trubek, to je 1 metr za vteřinu. Už dneska odtud vyvážejí své výrobky do 15 států.
Po dokončení celé výstavby se v průběhu pětiletého plánu zvýší veškerá výroba o 60%. Vyrábí tady také nosné stavebnicové konstrukce, které lze na místě přizpůsobovat podle terénu v rozpětí od 45 do 126 metrů. Nejnověji se jich používá také k přemostění řek při stavbě tranzitního plynovodu ze Sovětského svazu. Půl druhého tisíce silničních odborníků z 48 zemí se sjelo na svůj 14. světový kongres do Prahy. Dobré silnice podporují nejen cestování, ale podmiňují a hlavně urychlují i průmyslový rozvoj. Pražský kongres měl proto za úkol přinést co nejvíce nových poznatků těm pracovníkům, kteří jsou odpovědní za stav a rozvoj silniční sítě v nejrůznějších zemích světa. Před sjezdovým palácem byla pak výstavka nejnovějších silničních strojů naší i zahraniční výroby. V Koněvském okrese na sovětské Kubáni je už téměř každý 6. hektar půdy zavlažován z velkých vodojemů. Dostatku vody využili na kolchoze Kirovo k vybudování velké kachní farmy. 8x denně se přikolébává 30 000 bílých kachen k dlouhatánskému korýtku. 8x denně v něm nacházejí všechno, co potřebují k tomu, aby během měsíce z hebkých kachňátek vyrostly 2kilové pečínky. Roky starý vlasatý kádýr z Ceylonu si na pražskou půdu vyšlápl poněkud váhavě. Konečně po více jak 5týdenním cestování lodí a vlakem není divu. Jeho 10letá družka Sundari se divila ještě víc, že už má pod nohama pevnou půdu. A slony, osobní dar ceylonské ministerské předsedkyně paní Bandaranaikové, pak převezli do pražské zoo. Jejich nový domov, vlastně Sloninec, není sice ještě hotový, ale už v něm mohou jakž takž bydlet. Návštěvy diváků však dosud v salonech nepřijímají. Je mohou pozdravit a přivítat zatím jen na volném prostranství ve výběhu. Po loňském velkém úspěchu ve Španělsku přivezli i letos českoslovenští motocyklisté nejvyšší trofeje ze 6 dní. Návrat po napínavých dnech zápolení na britském ostrově Man, kdy rozhodnutí o našem vítězství padlo doslovně v posledních vteřinách, byl radostný. 46. ročník tohoto obtížného motocyklového závodu, který je vlastně neoficiálním mistrovstvím světa, skončil tedy opět triumfem našich jezdců, strojů a širokého kolektivu konstruktérů a dělníků. Nejvyššího uznání si zaslouží všichni. Mašita, Čemus, Češpiva, Bříza, Mrázek a Pojtík, to jsou ti, kteří přivezli světovou trofej.